Na kraji hlubokého lesa stál malý domeček. V domečku bydlela malá holčička, usměvavá jako sluníčko na nebi. Každý ji měl moc rád, ale úplně nejvíc ji měla ráda její babička. Babička byla moc šikovná na ruční práce. To znamená, že uměla dobře šít, plést, háčkovat i vyšívat. A protože ráda rozdávala dárky vyrobené z lásky, upletla své milované vnučce červený čepeček, Karkulku. Holčičce se čepeček od babičky moc líbil, a to tak, že už nechtěla nosit nic jiného. A tak jí podle toho čepečku začali všichni říkat červená Karkulko. Babička žila na druhé straně hlubokého lesa v malé chaloupce. Jednoho dne přišla za Karkulkou maminka a povídá: Karkulko, babička leží doma s chřipkou a má dlouhou chvíli. Zajdi se za ní prosím podívat. Do košíčku ti pro babičku připravím pár věcí na posilněnou. Čerstvě upečenou bábovku, bezovou šťávu a poctivý domácí med od souseda. Babička bude jistě ráda, když jí povyprávíš, jak se u nás máme. Dobře, maminko, moc ráda se na babičku půjdu podívat, odpověděla holčička. Karkulka si vzala od maminky košíček plný dobrot a vyrazila na cestu. Maminka za ní ještě volala: Karkulko, hlavně jdi přímo rovnou po cestičce, nikde se nezastavuj a hlavně s nikým cizím nemluv. Ano, maminko, slibovala holčička, ale už byla jednou nohou v lese a myšlenkami u babičky. Byl horký letní den a Karkulka si chtěla v půlce cesty trochu odpočinout u chladivé studánky. Sedla si do měkkého mechu, vedle sebe položila košíček s dobrotami a opláchla si obličej studenou vodou. Najednou se na druhé straně studánky rozhrnulo křoví a kde se vzal, tu se vzal, stál tam hrozivý vlk. Karkulka se ani trošku nebála, protože vlka nikdy neviděla, a tak si myslela, že před ní stojí velký šedý pes. Dobrý den, holčičko, co tu děláš v lese tak sama? A kam jsi se vydala? Zeptal se vlk. Dobrý den, pejsku, jdu za nemocnou babičkou a nesu jí v košíčku dobroty, odpověděla milé Karkulka. To jsi moc hodná, vnučko, holčičko. A kde tvoje babička bydlí? Zeptal se znovu vlk. Babička bydlí přece na konci téhle cesty na kraji lesa, jen kousek od krmelce, odpověděla Karkulka, která už na slova maminky docela zapomněla. Naštěstí jsem tu holčičku nesnědl hned. Takhle si můžu pochutnat jak na holčičce, tak na babičce. Chce to jen vymyslet nějakou lest, myslel si vlk. Chvíli přemýšlel, jak zdržet Karkulku, a potom řekl: Všimla si je, holčičko, těch nádherných květinek, co rostou všude kolem? Nechceš udělat babičce ještě větší radost a natrhat jí čerstvou kytici z lásky? Zeptal se lstivě vlk. Karkulka se zaradovala z tak skvělého nápadu. Hned začala trhat květiny kolem studánky. Vlk na nic nečekal, skočil zpátky do křoví a rozběhl se rovnou na kraj lesa. Přímo k chaloupce nemocné babičky. Zaťukal na dveře a z chaloupky se ozvala babička. Pojď dál, Karkulko moje milovaná. Už na tebe netrpělivě čekám. Dveře jsou odemčené, stačí jen zmáčknout kliku. Já ležím slabá v posteli a špatně se mi vstává. Vlk vzal za kliku, otevřel dveře a jedním skokem byl u babičky u postele. Otevřel tlamu a celou ji na jeden chramst spolkl.
Ani nestihla babička úlekem vykřiknout. Potom si oblékl její noční košili, nasadil si spací čepec i babiččiny silné brýle. Zatáhl závěsy, aby nebylo v pokoji tolik světla, a lehl si do postele s babiččinou oblíbenou knížkou. Mezitím červená Karkulka natrhala plnou náruč lesních květinek a konečně i ona dorazila k chaloupce na kraji lesa. Zaťukala na dveře a zevnitř se ozvalo: Kdo pak to ťuká? Hlas to byl hluboký a vůbec nezněl jako hlas babičky. Karkulka si ale pomyslela, že to má asi babička ze svého nachlazení. Babičko, přinesla jsem ti čerstvě upečenou bábovku, bezovou šťávu a poctivý domácí med od souseda. Také ti moc ráda povyprávím, jak se u nás doma máme, zavolala veselé Karkulka a už otevřela dveře. Přišlo jí divné, že má babička v pokoji takovou tmu, ale znovu si pomyslela, že jí možná při nachlazení nedělá dobře ostré světlo a chce mít na odpočívání klid. Přišla tedy za babičkou k posteli. Tam ležela babička peřinou přikrytá až po bradu, spací čepec naražený do čela až po oči, velké brýle na nose a krčila se za otevřenou knížkou. Vypadala celá nějak divně. Babičko, proč máš tak velké uši? Zeptala se opatrně Karkulka. Abych tě lépe slyšela, odpověděl převlčený vlk. A babičko, proč máš tak velké oči? Řekla Karkulka. Abych tě lépe viděla, řekl vlk. A babičko, proč máš tak velké zuby? Naklonila se blíž Karkulka. Abych tě lépe sežral, vykřikl vlk, vyskočil z postele a vrhnul se na Karkulku. Otevřel tlamu a celou ji na jeden chramst spolkl. Ani nestihla Karkulka úlekem vykřiknout. Vlk se přejedl a s plným břichem odfukoval. Na chvilku si tu dáchnu, aby mi slehlo, řekl vlk a vrátil se spokojeně k babičce do postele. Olízl se a během chvilky usnul. Chrápal na celý les. Náhodou šel kolem chaloupky myslivec, babiččin dobrý kamarád. Uslyšel chrápání a pomyslel si: takhle přece babička nechrápe. Tohle spíš připomíná velkého zlého vlka, po kterém už nějakou dobu pasu. Vytáhl velký nůž a opatrně se připlížil k chaloupce. Nahlédl oknem s kulinkou mezi závěsy a uviděl spícího vlka s obřím pupkem. Dal si dohromady 2 a 2 a došlo mu, že se stalo to nejhorší. Vlk babičku sežral. Pomalu a potichu si otevřel dveře po špičkách, došel k posteli. Rychle vlkovi nožem rozpáral břicho. Z vlčího pupku vyskočila nejprve babička a hned za ní také červená Karkulka, obě živé a zdravé, tedy až na babiččinu chřipku. Myslivec poprosil Karkulku, aby do svého košíčku nazbírala kameny, kterých bylo kolem chaloupky plno. Kameny nasypaly vlkovi do břicha a babička, šikovná na ruční práce, vlkovi břicho zašila. Potom se všichni schovali a čekali, co se bude dít, až se vlk probudí. Vlk se probudil, olízl si tlamu a zakňoural. Au, moje břicho, asi jsem se přejedl víc, než jsem si myslel. Půjdu ty 2 spláchnout vodou. Došoural se k babiččině studni, nahnul se přes okraj a najednou ho kamení převážil. Spadl do studny a utopil se. A tak se les zbavil proradného vlka. Babička uvařila pro myslivce i Karkulku čaj s medem
a nakrájela bábovku. Celé odpoledne si všichni povídali a popíjeli bezovou šťávu. Myslivec pak k večeru odvedl Karkulku domů za maminkou, aby se jí po cestě už nic zlého nestalo. Dobrou noc.